Dostala pár zářezů od něčeho. Tamhle jsou Jirky dvě. Jirko, chytej. Počkej, vole. Tahle půjde speciálně po zemi, vole. Budeš patovat, vole. Čo? Jedeme, jo. Kurva, už jsem fér, vole. Jede. Pankole! Monkey's not dead. Panko, dead! Dost. Ty blázi, vole. Nese na to saj. Hej. Jau, počkej, jau. Jau, ty pokud to přichází, jsem radši. Kde mám pivo, ty vole?